Tak Tomáši, po 4 sezónách... To jsem přesně čekal. Tak děkuju za přivítání a není to poprvé. Jsem tady nastupoval v nějaký 6. 7. třídě. Dobrý. Já jsem normální chytrý člověk. Tak, jako by zapnutý. Jsme inteligenti, jo. Právě. Tak to jste si dva větší muži chytřit nemohli. Já nevím. Troubíte? Neslyšíme. To by troubí v hlavě, ty vole. To byl vtipek. Tak Tomáši, po 4 sezónách. Tomáši, po 4 sezónách. Ale to není jenom začal s vámi. Hele, ale to první je dobrý, když tak prostě to dáme s Adrianem. Já už jedu. Tak Tomáši, po 4 sezónách si zpátky na Kladně, tak jaký z toho máš pocity být zase zpátky tady? Tak mám z toho jenom ty nejlepší pocity, jsem vlastně vyšší tak takhle, volej, my se tady... Co zase tady? Tady? Tak se čo nám dojde? Всем большой привет, автокино, спасибо за поддержку. Ты, Оле? А я, да? Большой привет, автокино. Спасибо за большое за поддержку. Минуту апу. Мишу, а вам все, мы тайно уже натачили. Проч. Че ты фак разосмил? Кертена, блэк. Маши, рекни, твой лепший кавалет, я Мэтью. Jsem říkal, vole, a vem si tady Vítězslava, vole, debílka, a běž, vole. Už odmala jsem chtěl být právník, protože se rád hádám s lidma, rád argumentuju. Račuku, ty k***o. Pletí, aby ses předváděl, nikde tady není, nevidím ho, prosím, vidíš? Tak je televizi nová, everybody salam, ať vole. Tak to teďka ty, jo. Ano. Dobrý večer, dámy a páni. Pojď. Ahoj, tady Tomáš Pitule. A Nikola z Hlava. Zdravíme vás z Jihlavy do Autokina. Doufám, že nám fandíte. Okay. Můžeš. Měl jsem hodně prostoru na ledě, trenéři mi věřili, takže hokej mě bavil. Jsi fakt kreten, ty vole. Já nevím, jestli to úplně můžu říct na kameru, ale když jsem dnes malou do vany na koupání, tak mi s prominutím nasrala do rukou. Takže asi možná tím to bude, no. Já se vám omlouvám, ale... Ne, pohodně, mě to baví. Lepší, než kdybys odpovídal. Díky. Jo, děkujeme. Tak co, to bylo špatný, je? Doufám, že jsi to nahrálo. A ještě gólovou radost, salutování nebo něco. Klidně.